message. Píšu ti, jak se máš, přečteš, ale nevnímáš. Chtěl jsem tě ven pozvat, ale odpověď mi nedáváš. Beru to jako ne, ale stále doufám, že jednou spolu ven zajdem, jen tak si povídat. Neboj se, vždyť tě znáš, jen v chvíli být za s tebou, ale pořád nevím sám, na čem vlastně jsem. Jednou chladne, pak zažár, nechápu, jak to máš, řekni mi, co chceš, ať vím, na čem jsem. Jestli jsi single, tak na co čekáš, pojď jen ven a uvidíš, co máš. Někdy blízko jsem, pak zas jako stín, jednou mluvíš se mnou, pak zas nevím nic, se snažím pochopit, co se v tobě skrývá. Jestli je to konec, nebo nová chvíle, možná jen čas ukáže, co mé